Přeju příjemný letní den. Tohle video je opět neplánovaný, stejně jako většina předchozích. Já bych chtěl jenom reagovat na událost, která proběhla médii, nebo že aspoň že na těch novinkách byla asi před 2 dny, kdy nějaká doktorka údajně šířila popašnou zprávu, za to jí hrozí až 2 roky vězení, že šířila poplašnou zprávu údajně o účincích očkování, o negativních účincích očkování. Takže já jsem si řekl, pokud opravdu necháme šlapat po svých elementárních právech tímhle způsobem, tak je to začátek konce. Pokud s čímkoliv nerezonujete, pokud je nám cokoliv, co je nám předkládáno, s čím nesouhlasíme, tak se tím řídit nemusíme. Nemusíme se tím řídit. Stačí se řídit srdcem, nemusíme se řídit žádnýma zákonama. Teď už není doba na to, kdy bychom chodili s nějakýma transparentama. Teď už je doba na to, že si člověk vezme odpovědnost do svých vlastních rukou a začne si to dělat po svým. Pokud člověk zůstane sám sebou, tak to je ta pravá svoboda. A to jsem chtěl říct. Přeju hezký den. Ahoj.